Krásné dívky, pivo, chmel. To vše již po páté spojí dohromady soutěž, která má název Miss Zlatého Moku. Miss Zlatého Moku je vlastně soutěž pivovarů. A zastupují nebo reprezentují je dívky, které se do soutěže přihlásí. Letos se jich přihlásilo 270. My jsme, nebo ta porota naše, nebo komise, chcete-li, vybrala z toho 15 dívek, ty vybrala na základě jenom písemností, podle fotografie, podle mír a podle vzhledu. Těch 15 dívek jsem pozvala minulý pátek a z těch 15 pak byly vybrány nebo zařazeny pro ty pivovary. Letos bude soutěž něčím výjimečná. Letos poprvé z mezinárodní účastí. Zúčastní se totiž mimo 8 dívek místních z naší republiky, ještě 3 dívky ze zahraničí. Slovenka, Belgičanka a Slovinka tedy osvěží tuto volbu královny krásy. Finálový večer je ještě daleko, ale co už mají dívky za sebou, je volba pivovarů. Jak tato volba probíhala? Pivovary, jejich piva se zde degustovala a podle výsledků té degustace v tom pořadí si vybírali dívky. Už jsou zařazeny, už jako víme, kdo za koho teď bude soutěžit. Jakým způsobem se vybírá taková dívka, aby mohla soutěžit za ten daný pivovar? No tak vybírá, tak jako u všech těch my samozřejmě jsou to míry, no a samozřejmě jsou to pohovory a já nevím, ukázka různých pohybových soutěží a tak dále. Z toho se potom vyberou ty dívky, ale poslední slovo mají zástupci těch pivovarů, bylo to v divadle, v městském divadle si je vybírali, no a každý už dneska ví, kterou tu dívku má, s tou se sejde teď, no a bude si ji připravovat na tuto soutěž, samozřejmě po stránce té pivovarské. Dívky by tedy měly umět správně natočit pivo nebo například česat chmel. Finálový večer se uskuteční v Žateckém městském divadle v pátek 5. září v rámci 51. dočasné.